Čau lidi, máme tu další video a dneska to bude speciál za 10 odběratelů, za což vám hrozně, ale jako fakt hrozně moc děkuji. A dneska to bude s Míšou a tento speciál teda bude, co si asi koně myslí, takže my můžeme jít rovnou na to. Tak, ahoj Flamingo, pojď. Jdeme co domů. Zase? Jdeme do micáku, pojď. Ne, já nikam nejdu. Ale jdeš. Ne, já nikam nejdu. Je, určitě se do toho micáku těšíš. No, to zapomeň. Tak pojď. Já nikam nejdu. Flamingo, pojď. Ne, já ne. Já nikam nejdu. Flamingo, pojď. Ne. Pojď. Ach jo. Ne, já nikam nejdu. Tak pojď, Flamingo. Když je to už jenom kousíček. Ne. Já se vracím. Nevracíš. Ne, já sem nejdu. Tam jdeš, pojď. Jo, ne. Ach jo. Tak jsme tady, tak jsi to přežil. Sakra. No proč? Já jsem myslel, že jsi se těšil. Och jo. Po umytí koně. No konečně. No vidíš, přežil to. Určitě se ti tam líbilo, že jo? Ani náhodou. A kam jdeš? Co zase, neštěkej blbej čokle. Já mám hlad. Já s tím nic neudělám. Fakt. Je, ahoj, ty tak štěkáš, asi máš hlad. Tak si vem od koníčka ten